Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Kláposnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Dnešním hostem dnešního vysílání, který přijal mé pozvání do studia k nám, je bývalý elitní policejní ostřelovač Petr Šikýř. Petr Šikýř působil v útvaru rychlého nasazení, takzvané jednotce Urna, nebo speciální jednotce, která měla mimo jiné na starosti ochranu zahraničních vládních činitelů, představitelů. Petr se podílel například na ochraně George Bushe staršího nebo bývalého zesnulého papeže Jana Pavla II. Petře, vítejte u nás na svobodném vysílači. Já jsem rád, že můžu pozdravit posluchače svobodného vysílače. Jaká je většinou práce ostřelovače? Protože samotné ostřelování tvoří jenom asi desetinu práce, ale většinu času musíte pozorovat, vyhodnocovat údaje, počítat. Tak co všechno musí výborný ostřelovač znát a umět, aby tuto náročnou profesi mohl vykonávat? Protože když je kluk malý, tak chce být maximálně policajtem, ale ještě nikdy jsem neslyšel, maminko, tatínku, já chci být ostřelovačem. Tak když tu otázku rozšířím, jak jste se vůbec vy k této profesi dostal? Souhlasím s větou, že ano, nevím, jak to je teda dnes, ale dřív to tak prostě bylo, že jsme si hráli na ty hodné a zlé. Takže to znamená prostě někdo chtěl být policajt, někdo chtěl být tím pachatelem. A já teda jsem se dostal k tomu tak, že jsem absolvoval náhradní vojenskou službu a poté jsem byl v Praze na pohotovostním pluku veřejné bezpečnosti, kde jsem vlastně, když jsem ho ukončil, tak jsem měl být zařazený na dopravku, myslím, že to bylo na IP Pavlova. Opravdu si to už nějak moc nepamatuju, protože to byl rok 83. A když vlastně jsme skončili, tak vím, že se ukázal vedle mě při tom vyřazení člověk, který byl o 20 cm vyšší jako já a začal ke mně mluvit v tom smyslu, že mě sledují delší dobu a jestli bych nechtěl jít na tehdejší útvar, myslím, že to byl útvar zvláštního určení UZU. Do té doby vlastně to nikdo o tom nic nevěděl a nikdo vlastně ten útvar neznal. Já jsem sportoval, vlastně střílel, moje první vlastně sportovní věci tady, které jsem dělal, byly fotbal, biatlon, dělal jsem střelbu ve svazarmu, tenkrát vlastně byly takovéhle věci běžný, takže jsem střílel z malorážky a ze vzduchovky a vlastně proto si mě možná nějakým způsobem vyhlídli. Takže jsem tu nabídku přijal a dostal jsem se vlastně na ten útvar, kde jsme museli projít nějakým výcvikem. A protože to bylo vlastně tenkrát, i dneska je to si myslím stejný, že ty lidi, kteří jsou vytipovávány, tak se o nich ví spoustu asi věcí, o kterých si myslí, že ten dotyčnej asi moc lidí neví. Takže mě nabídli, jestli nechci dělat ostřelovače. Právě asi proto, že jsem teda byl v tom svazarmu, inklinoval jsem i k tomu, že můj táta vlastně byl myslivec, tak proto mě to bylo vlastně v tom roce 83, kdy jsem tam nastoupil, i nabídnuto. Takže tam začala moje cesta odstřelovače. Takže oni se vás v podstatě vytipovali vaše vlastnosti, abyste naplňoval určité předpoklady k tomu, abyste se mohl stát ostřelovačem. Jak probíhají ta samotná cvičení ostřelovačů, protože tam jde nejen právě o fyzickou zdatnost, ale i o psychologickou, řekněme, průpravu, trpělivost, rozhodnost a hlavně soustředěnost, koncentraci na ty dlouhé úkoly, k tomu se později dostaneme. Tak asi ne každý má předpoklady být výborným ostřelovačem, protože u této profese na rozdíl od mnoha profesí jiných asi nestačí být pouze dobrý, průměrný, ale ostřelovač, pokud chce být ostřelovačem, tak musí být jedině dobrý. Často ten výsledek závisí jen na jediném výstřelu. Tak jak probíhají ta cvičení vůbec? Takhle, samozřejmě s tím se dá souhlasit, co tady teď bylo řečeno. A já vím teď, že když se chce někdo stát teda ostřelovačem, tak už to není tak jednoduchý, jako to bylo vlastně v dobách plenek v té době v 80. letech, protože dneska je ten výběr daleko podstatně, bych řekl, přísnější. Takže já jsem víceméně byl zhozený do rybníka, abych plaval. Odstřelovač vlastně by se dalo říct, že plní, nebo se to dá rozdělit do dvou skupin. Ta jedna skupina je, že je skrytý a vlastně plní úkoly tajně, protože je maskovaný a dává vlastně informace o pachateli nebo o objektu a vlastně je očima té skupiny, protože odstřelovač nemůže, nebo respektive policejní odstřelovač nepracuje sám,
ale pracuje ve skupině, to znamená bojovníci, souvodí, pyrotechnici a tak dále, takže sleduje ten terén, který vlastně nějakým způsobem je v objektu toho zásahu. Jasně. Vytipovává rizika, vlastně dá se říct, že pachat, nebo respektive takhle, patří tam skrytá pozice ke střelbě toho, na střelbu pachatele a musí tam být samozřejmě ta součinnost se zásahovým týmem, kdy ostřelovač vlastně týmu kryje záda a vlastně ostřelovač je až, nebo jeho výstřel a jeho použití ostřelovače je až to poslední. Když všechno před tím selže. Tak. A myslíte, že tady ostřelovač je svým způsobem nebo svým ražením, charakterovým nebo psychologickým ražením, víš, je solitér, solista, samotář, osamocený člověk, protože on musí v podstatě sledovat to dění kolem, to znamená, že musí se spolehat i na součinnost právě s tím týmem, kterého on je součástí, tak svým charakterovým založením myslíte, že je spíš samotář, nebo jaké typy, jaké charaktery oni si v podstatě myslíte, že vybírají, kdybyste to měl soudit i podle sebe na tuto pozici ostřelovačů? Já osobně si teda myslím, že samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale myslím si, že spíš je v tomto samotář a solitér, jak tady bylo řečeno, protože dneska vlastně jsou dva, pozorovatel a odstřelovač. Za nás tenkrát vlastně v té době pozorovatel nebyl, i když teda jsme byli nasazováni do akce ve dvou, tak každý měl svůj palpost, každý měl to svoje místo, na který se dostal a vlastně byl sám sobě pozorovatelem, odstřelovačem a vlastně nebylo to tak, si myslím, na takový technický úrovni, jako je to dneska. Dál si myslím, že tam je rozhodující i faktor toho, že pokud si dobře pamatuju, nevím, jak je to zase dneska, ale procházeli odstřelovači, jsme procházeli psychotestama, kde se projevovaly určité věci a vlastně si pamatuju dodnes kluk, já jsem ho považoval za nejlepšího odstřelovače, ale v testech vyšlo, že by nebyl schopný vystřelit na člověka, který ho zneškodnit, eventuálně zabít, tak musel s prací ostřelovače skončit. Mm-hmm. Takže jsi dobrý, zamíří na terč, všechno v pořádku, ale neživý terč už ne. Ano. Mm-hmm. On byl, řekl bych, že on patřil opravdu, bych ho dával možná i na to první místo, ale nebyl schopný vystřelit na člověka, tak vlastně pro tady tu práci byl nevhodný. Ale to se ukázalo až po nějaký době, to nejde se ukázat hned. Já když si vzpomenu vlastně, když tady padla ta otázka, jak probíhal výcvik, tak ty specializace, já jsem byl odstřelovač střelec, takže hlavní teda moje funkce, nebo respektive bylo to, že jsem byl na dlouhý zbraně, ale měl jsem samozřejmě i výcvik z krátkých zbraních a to tam bylo takovýhle věcí víc, jako pyrotechnik, potápěč, takže se to nám dublovalo, protože když se šlo do akce, tak samozřejmě muselo se počítat s tím, nebo se počítalo, že kdyby došlo ke ztrátám na životech příslušníků zásahové jednotky, tak aby se dokázali nějakým způsobem ty lidi nahradit. Tak jsme stříleli jak z krátkých, tak z dlouhých zbraní. Výcvik odstřelovače můj spočíval v tom, že tenkrát jsme jezdili na dlouhé střelnice. Tím dlouhé je myšleno, že se dalo střílet na 100 a více metrů a stříleli jsme většinou dvakrát v týdnu. Dneska, co už vím, tak optimální je třikrát v týdnu s tou odstřelovačkou a zbytek těch dnů to byly krátké zbraně, od pistolí, revolverů po samopaly, škorpíky, 58, tak v tom a plus tělocvična, plus skákání z letadel, paravýcvik, lezení po skalách, takže tohle to všechno vlastně jsem absolvoval taky. Já jenom se vrátím k tomu, já jsem vás nechtěl přerušovat, ale vrátím se k tomu člověku, který byl výborným ostřelovačem, kterého byste řadil na první místo, ale který by si netroufil vystřelit na člověka, nebo který by nesebral, řekněme, tu odvahu psychologicky vystřelit na člověka. Tak samozřejmě, ostřelovač se neptá. Ostřelovač míří, ostřelovač střílí, neptá se na koho, ale neměl by mít určitý limit v tom, že střílí na člověka, přece jenom nějaký balans, nějakou stopku přece jenom. Ano, musí, když je na to nezbytně nutné, na toho člověka vystřelit, ale přece jenom mít
nějaký, jak jsem řekl, limit. Aby to zase nebyl ten druhý extrém, aby odstřelovač odmyslel si toho člověka, že to je v podstatě živý tvor, živý člověk. To je ten druhý extrém, jo? Aby v podstatě se ho nezaměnil s tím neživým terčem. Ne, tomu rozumím, ale jak to vysvětlit nezaujatým lidem, kteří neví, o co opravdu jde. Když je prostě takováhle jednotka a jsou v tom cvičený lidé, vlastně ano, jsou cvičený proto, aby nejenom chránili, ale ve finále tady ty lidi, co se týče útvaru rychlého nasazení, tak ty jdou většinou do zásahu, kde hrozí smrt na jedné i na druhé straně. A ty lidi jsou vycvičený k tomu, aby dokázali zneškodnit, někomu se nebude líbit slovo zabít člověka. Tak to prostě je, je to všude na světě. A já když si promítnu sám sebe, když jsem se dostal do tady té situace, když jsem měl zneškodnit člověka, tak ano, adrenalin tam prostě pracuje. Ty emoce v člověku jsou, ale vím, že proti mě stojí pachatel, který mě mohl zastřelit, který mohl zastřelit moje kolegy. Ano. A teď je to na mě, abych já nějakým způsobem zasáhl, abych toho člověka zneškodnil. Takže určitě tam jsou nějaké ty emoce a pracuje tam ten adrenalin, to zrušení toho člověka, ale prostě, když je někdo cvičený k tomu, tak bere to jinak, než si myslím, člověk, který kdyby měl zbrojní průkaz a dostal se do nějaké situace asi na ulici, tak přemýšlí jinak než člověk, který je k tomu cvičený měsíce, roky, léta. Je v tom 100% rozdíl. Ale když se přesuneme zpátky k těm cvičením, které jsme tady rozebrali nebo začínali rozebírat, tak jak jste připravováni na výcvik v extrémních situacích, což je takový křest ohněm pro každého, jaké jsou ty extrémní situace? Vy jste absolvovali třeba cvičení, kde jste museli několik hodin ležet v maskáčích na zmrzlé zemi, na půdě, na sněhu. Tak jaké jsou ty extrémní situace, do kterých se dostáváte v rámci těch cvičení? Když to vezmu do těch 80. let, kdy byly začátky tohoto útvaru, tak byly tam podmínky v tom smyslu, že když jsme šli na střelnici, tak když to vezmu celoročně, tenkrát jsme měli vlastně maskáče vzor klasický 60, měli jsme odstřelovačku u sebe a šli jsme na střelnici a když byla v létě, to bylo parádní a vzpomínám si dnes, když začala zima nebo byla zima, tak jsme leželi v maskáčích na střelnici na zemi pod sebou žádnou podložku. Potom nastoupily vlastně takové ty možnosti, jakože karimatka, to bylo ještě za mě to nejlepší. Luxus. Co tam bylo, ale ze začátku vím, že jsme leželi v maskáčích na místě a to nebyly minuty nebo desítky minut, ale byla to doba, která byla delší a můžu říct, že člověk, čím je dneska starší, tak si vzpomíná na tu dobu, když se ozývá v těle různé zdravotní problémy a potíže, tak je to určitě z toho, ale samozřejmě ničeho nelituju a na tu dobu vzpomínám jenom a jenom v dobrém. A ty podmínky, když si vzpomenu, že nebyly rukavice ze začátku, tak pak jsme nosili rukavice z domova a dneska už všechno vybavení vlastně mají, tak nebyla to žádná sranda. Dalo by se říct, že to byly podmínky hodně vlastně do toho terénu a takový ty bojové, jak se řekne, jo? Že nebylo to nic, i když to bylo v té chvíli umělé, tak to bylo hodně připomínka toho, že tohle s nás může potkat jako i v ostré akci. A to nebylo jenom na té střelnici, tam se ten odstřelovač musel naučit taktiku, musel se naučit maskování, balistiku té střely, základní střelecké dovednosti, jak polohy nebo teorie výpočtu při řešení třeba speciálních střeleckých cvičení, střelba na pohyblivý cíl, tohle všechno jsme dělali. Já když si vzpomenu, tak na té střelnici tam jsme třeba běhali nebo jsme měli nějakou zátěž, kde jsme dělali kliky, sedilehy a potom jsme měli do určité doby vystřílet náboje do terče a takhle jsme nějakým způsobem fungovali. Do toho se promítala i psychická záležitost, kdy opravdu jsme každý rok podstupovali psychotesty a ty vyhodnocovali změny v chování toho jednotlivce a to nebylo jenom u toho odstřelovače, to bylo u všech členů jednotky útvaru rychlého nasazení.
Můžeme mezi ty extrémní situace počítat třeba i slaňování s letící helikoptéry na jedoucí vozidlo, což jste mimochodem také absolvoval. Kde jste se tohle naučil? To jsme dělali na letišti Točná. Bylo to, že jsme byli vlastně, byli jsme pod, myslím, že to bylo MI-8, zhruba lana, byli jsme tak, já nevím, 8-10 metrů na laně, přivázaný za osmičku slaňovací a pod náma nákladák a za jízdy toho nákladáku jsme museli slanit na korbu. Teď jsem si vybavil a vzpomněl na to, že jeden kolega si přitom přivodil i zlomeninu nohy, tak i takové věci se tam stávaly, tak na té Točné tam docházelo k výciku nejenom teda tady toho, ale tam jsme i měli první seskoky, nebo já respektive tam jsem měl já i první seskok. Padákem, myslíte? Padákem, ano. To byly, jestli se nepletu, kulatý osmdesátky. A ta zlomenina nohy byla přivozená díky tomu, že on dopadl příliš tvrdě na ten nákladák, na tu kulatu? Ne. Tam on, myslím, že tam už teď je protože rychlost vrtulníku a rychlost auta, to všechno musí ten člověk i nějakým způsobem vnímat. Jasně. A on se později spustil a teď myslím, že o tu korbu toho nákladáku při té rychlosti došlo, že on si tu nohu zlomil. Protože on se tam houpe, že? V podstatě, než dopadne na tu korbu. Tak tam se nedá mluvit tak nějak o tom moc houpání, protože když si vzpomenu, co jsme dělali za věci, když jsme lítali nad tou částí Prahy ve výšce několika set metrů, přivázaný jenom na laně, tak to se asi málo komu dneska už podaří. No, a já už přemýšlím nad tím, jak jsem vůbec... Už mám dneska jiný pocity strachu, když to člověk dlouho nedělá, tak když si to vybavím, že jsme opravdu několik set metrů viseli pod helikopterou a lítali jsme nad Točnou, nad tou částí Písnic, Dolníma Břežanama, respektive i z Braslaví, tak je to teď je to pro mě něco nepředstavitelného. A to jste letali na tom laně jenom proto, abyste si zvykli na ten pocit strachu nebo ten adrenalin? Tak, samozřejmě. Co třeba slaňování z výškových budov? Museli jste i tohle podstupovat? Slaňování z výškových budov, ano. Bylo to tam. Bylo to tam, to jsme cvičili, pokud si dobře pamatuju, i na budově, kde jsme sídlili, kde je dneska policejní akademie a my jsme sídlili dole na té poslední budově, tak jsme slaňovali ze zhora dolů, já nevím, kolik to má pater, jestli 10 pater, takže po té budově jsme nejenom slaňovali, ale že jsme ji scházeli dolů, to znamená, že jsme byli kolmo a šli jsme ze zhora dolů. Jo? Že samozřejmě sjištěním, že? Sjištěním ze spoda, ze zhora. A nedávno jsem viděl teď video někde v Číně, nebo kde to bylo, jak se dostali do nějakého patra pomocí nějaký tyče, ta zásahová jednotka. Mělo to x milionů shlédnutí a já jsem se přitom zasmál, když jsem si vlastně řekl, když my jsme to dělali tohleto taky už v té době. Jo, jo, a dneska jsou to borci. No. Byl to rok 90, myslím, když jsme to začali používat taky za použití takové dlouhé tyče, že jsme se rozeběhli celá skupina a dostali jsme se prostě do patra nad sebou. Ale tady to natočila, asi u mě to využili a zásahová jednotka někde z asijských zemí se dostali takhle někam nahoru. Takže dělali jsme slaňování nejenom teda z budov, ale lezli jsme i po skalách. Já nevím, myslím, že to byly sedmihorky, takže jsme měli i kurzy, základní kurzy i v horolezectví, což si taky dobře pamatuju. Měli jsme na to tenkrát i horolezecké boty speciální kupovaný, který jsme si pořizovali. Měli jsme základy pyrotechnické základy, které jsme měli ohledně rozbušek a prostě takový, opravdu prošli jsme si, dá se říct, každý vším, i když specializace byla úzká, potom třeba ten pyrotechnik, byl pyrotechnik střelec, potapěč střelec, každý měl ovládat, nebo co tam byl, tak ovládal krátkou i dlouhou zbraň, protože vím, že i kluci z jednotky, když byly nějaký dny, jednou za čas, nebylo to tak často, tak stříleli i z našich odstřelovaček, aby si vyzkoušeli, kdyby náhodou došlo třeba ke zneškodnění toho odstřelovače, tak museli dokázat toho odstřelovače zastoupit, a aby věděli, jak to funguje, jak se tam kouká do toho, jak se z toho střílí. Tak opravdu
Každý si prošel vším, ale specializace byla úzká potom na dvě věci. Jako s lékaři, kteří si musí před úzkou specializací v rámci té jejich profese, které se potom budou věnovat profilově, tak si projít všemi kolečky, to znamená všechna oddělení a potom tedy se úzce specializovat na ten obor, kterému se potom budou úzce věnovat. Při tom slanování budov, tak to jste mohli třeba zamávat i šéfům do kanceláře. Tady ty srandičky tam určitě byly taky, to si pamatuju moc dobře, když už jsme u těch šéfů, tak určitě zasvěceným něco řekne zásahová výbuška P1, kterou jsme i svému šéfovi přímo jako pro ostřelovače hodili do kanceláře a zavřeli jsme za sebou dveře, takže to byl pěkný rachot. Pouchlo mu to i, co si pamatuju, mezi nohama a udělal mu tam pěknou modřinu u stehna, takže nechybělo moc, aby nepřišel o nádobíčko. No. Tak i takové věci se děly, samozřejmě na tom útvaru to nebylo všechno braný vážně, ale bylo tam i odreagování, byla tam i sranda, i přesto, že se tam staly vážné úrazy a i smrťáky. Mimochodem, já jsem viděl právě nějaký challenge, kde nějaký borec skutečně slézal budovu nebo vylézal dokonce na budovu bez právě jakéhokoliv zajištění nebo jištění. Jo, je to možné vůbec? No, teď jak se to vezme? Teď nevím, to nebylo něco nahraného, nějaká kamufláž? Jo, nějaký nebo fest. Jak se to myslí teď? Já, když budu mluvit sám za sebe, tak já jsem lezl do 8. patra přes balkony bez jakéhokoliv jištění. Aha. Tak jestli to je myšlený takhle, nebo ten put sebezáchovy určitě si myslím, že je u každého pořád, ale čím víc se cvičí, čím víc člověk tím prochází, tak je trošičku jakoby otupělej. Je tam ten put sebezáchovy, určitě ano, ale je otupělej. A teď nedávno, když si vzpomenu, mě nedělal problém být někde na skalách a koukat v té době dolů. A teď jsem se dostal do nějaký takový podobný situace a už jsem měl daleko větší respekt a uvědomil jsem si to tenkrát, že když je opravdu člověk pro něco cvičený, tak i když ten put sebezáchovy tam je, tak nad tím nepřemýšlí jako v dnešní době, jestli je to věkem, jestli je to tím, že už dlouho nic nedělal nebo nedělá, tak jo, tak to prostě je. Ano, že je vystavovaný v podstatě tomu nebezpečí konstantně, takže tak to má zažitý a tak to prostě je. Před písničkou ještě poslední otázka, co třeba pohyb v extrémních přírodních podmínkách. V televizi jsou populární různé takové ty dokumentární seriály o tom, jak přežít bez jídla, bez vody, v divoké přírodě, mimo civilizaci, ale tohle asi není ta situace, ve které by se měl ostřelovač vyskytnout, že? I když v podstatě se tam jednalo o ten základ, který měl každý stejný, ať se věnoval potom jaké specializaci následně. Určitě rozdíl mezi vojenským a policejním ostřelovačem, tak tady ty extrémy budou u každého jiný. Co se týče extrému přežití, tak se domnívám, že ten vojenský ostřelovač v tomto bude daleko víc asi cvičený, ale pamatuju si, že i my jsme měli dny, který se jmenovalo boj o přežití a byli jsme vystaveni všichni, celá skupina, to nebyl jenom ostřelovač, ale opět jsme pracovali v týmu. A když jsme spali venku při minus, bylo to v lednu, to si teď vzpomínám, při minus 7 nebo 10 stupních, měli jsme přístřežky vlastně z celt, z větví a měli jsme tam i spací pytle, které byly teda v té době uspůsobené na nějakou tu teplotu, nebylo to tak dobrý, jako to bylo dnes. Takže něco takového jsme tam samozřejmě taky měli. Měli jsme tam přitom zrychlené přesuny mnohakilometrové se zátěží. Co se týče jídla, tak samozřejmě jsme byli také vystaveni tomu, že jídlo nebylo v takovém množství, jak je člověk zvyklý. Měli jsme tablety, jako mají vojáci na úpravu, tenkrát v té době na úpravu třeba vody z kaluže, takže i tím jsme si prošli. Tak jo, i tady na to jsme byli a myslím si, že do dneška jsou na to cvičení, ale říkám, odstřelovat vojenský a policejní, tam v některých věcech jsou trošičku odlišnosti, co se týče výcviku. Odstřelovač policejní, ten, nebo respektive takhle, vojenský odstřelovač, ten střílí většinou na vzdálenosti delší a jde mu o to vyřadit pachatel, teda vyřadit protivníka nějakým způsobem z boje, jakýmkoliv, ale odstřelovač policejní, tam jde o to třeba mířit na menší vzdálenost a třeba řekněme na průměr 4 cm, 5 cm,
bude střílet třeba do ruky, kde pachatel má zbraň, a toho pachatele vyloženě zneškodnit. A poslední otázka před písničkou, jak dlouho trvá kompletní výcvik toho odstřelovače? No, to je otázka. Hovoří se o 5 letech? Někdo může mít talent a může být odstřelovačem třeba během roku 2. U někoho to může trvat 3-5 let a pak už by se mělo poznat, jestli na to ten člověk opravdu má po psychické stránce nebo i po té stránce toho odstřelovače jako takové. To může mít technicky vydřený, ale v podstatě psychologicky mu to trvá. Tak, jako se to stalo u toho mýho kamaráda, že nebyl schopný vystřelit na toho člověka. Já si myslím, že ano, ty 3-4 roky, tam už by se to dalo říct, že už by ten odstřelovač po těch 4 letech tréninku měl být odstřelovačem tak, jak má být. Hostem na Svobodném vysílači je bývalý elitní policejní ostřelovač Petr Šikýř, který působil v útvaru rychlého nasazení, takzvané jednotce Urna. My si zahrajeme písničku a potom po písničce po hudební pauze budeme pokračovat dále v poutavém vyprávění Petra Šikýře. Zůstaňte s námi, hezký večer. Naším hostem je stále bývalý elitní policejní ostřelovač Petr Šikýř, který působil v útvaru rychlého nasazení, takzvané jednotce Urna, nebo speciální jednotce, která měla mimo jiné na starosti ochranu zahraničních vládních představitelů. Petr se podílel například na ochraně George Bushe staršího nebo bývalého papeže Jana Pavla II. K tomu se také potom ještě dostaneme, ale ještě se budeme věnovat dále těm výcvikům ostřelovače a ostřelování samotnému. Kolik je aktuálně elitních ostřelovačů v České republice? Hovoří se o čísle 150, je to pravda? Tu informaci mají určitě jenom nejzasvěcenější. Možná, že bych šel s cifrou trošičku níž, a že ta by se dala pohybovat kolem 100, ale nevylučuju ani těch 150, takže kolem té 100 by to mohlo být určitě. Jakou kamufláž nebo maskování používáte do přírody, abyste nebyli vidět? Protože prosvítají ruce, prosvítá obličej samozřejmě. My jsme se bavili o tom přestrojení zvaném hejkal, protože jiné přestrojení volíte právě do přírody, jiné do zastavěných aglomerací například, jiné se volí třeba do pouště, ačkoliv v České republice to samozřejmě není tak frekventované. Jak se to liší vůbec přestrojení? Zase můžu mluvit sám za sebe v té době, když jsem tam byl já, a bylo to všechno v plenkách, tak ze začátku náš výcvik byl za použití přírodního materiálu. To znamená, když jsme byli v lese nebo někde v terénu otevřenějším, tak buď to byla tráva, která se tam nacházela, a když to bylo v lese, ať už listnatém, zase přizpůsobeno větve listnaté, když to bylo v lese spíš jehličnatém a ještě nízký porost, tak zase jehličí. A jak jste udělali, aby to na vás drželo, ty všechny věci? No, to bylo na každém z nás, tak trkalo se to, kde se dalo, a člověk se pohyboval de facto jak ježek s jablíčkama na sobě, a nebylo to nic moc, přiznám se. A pak se přešlo k tomu, že tam někdo přišel s nápadem používat herecké barvy, takže ty se natírali na ruce a na obličej, aby neprosvěcoval, aby jsme nebyli vidět od protivníka za použití dalekohledu. A to bylo teda za mě. Dneska ta doba už je daleko tomhletom modernější, účinnější, a je to správně, jak jsme se bavili, je to ten maskovací oblek hejkal, kdy se, myslím, začal používat někdy v 18. století, aby se dokázalo splynout, jak se říká, ne s davem, ale s tou přírodou. Nebo k dokonalosti. Myslím, že někdy v tom 18. století to použili i poprvé britští vojáci v Indii, kdy si přeborovali na přirozenější barvu svoje červené uniformy do toho pískového, nebo respektive to kaki oblečení, jasně, aby to tam bylo uspůsobené. No a u nás ten hejkal je to využíván pro ten nepozorovaný pohyb, a je z různého materiálu a barev, teda podle toho místa, kde člověk je nasazený. A je například použitej, nebo je z pytloviny doplněn rostlinama z toho daného prostředí. A když ten člověk je třeba na tom místě delší dobu, tak ty rostliny vadnou, tak musí si dát pozor, aby je i používal. Teda aby je vyměňoval. Tak i to je důležitý, aby nějakým způsobem na to ten odstřelovač myslel, a vlastně účelem toho hejkala je opticky rozložit siluetu toho člověka a třeba napodobit nějaký kus té vegetace, aby splynul s tím místem, kde je. A ne,
dneska vlastně ty ostřelovači používají, nebo ty hejkaly mají i schopnost odstínit teplo vydávané člověkem, protože že jsou to kombinézy s rubem ven a aby nebyly vidět třeba při termovizi, aby ten ostřelovač opravdu byl co nejvíc chráněn a krytej. To je zajímavé, takže vy jste si v podstatě vzali příklad ze zvířat, které mění svou barvu, jako některé typy motýlu nebo chameleon a tak podobně. Tak. Tak, to by bylo k maskování v přírodě. Zkusme se teď věnovat zbraním. Jaké zbraně se používají dnes pro snajpery, pro ostřelovače? Vy jste dříve používali 54 Dragunovy ze zbrojovky, ale nevýhoda této zbraně spočívá v tom, že je to automat, čili má při střelbě odchylku. Tak jaké zbraně se používaly tehdy a jaké zbraně se používají dnes v rámci určité modernizace techniky? Tehdy to byla ostřelovačská puška vzor 54 a myslím si, že to bylo začátkem 70. let, kdy byla nahrazována SVDčkem Dragunovem. Já jsem měl teda obě dvě, jak tu 54, tak Dragunov, střílel jsem s obou dvou, ale když to mohu dneska hodnotit, tak asi z 98% jsem opravdu střílel z toho SVDčka z Dragunova. Byl to desetiranej automat na náboje 7,62 a stříleli jsme sovětské náboje, jestli si dobře vzpomínám, Selévie. Používaly se tyto zbraně ve vietnamském konfliktu nebo i v Iráku, v Afganistánu. Jsou to výborné zbraně, používají se i dneska. Ale Selévie, to je v podstatě náboje s prachovou náplní, že? No, oni mají ten problém, že ta prachová náplň nebyla vždycky stejná a když policejní ostřelovač opravdu potřeboval zásah tak, jak je, vzpomínám si, když jsme stříleli na terč, tak jsem měl v 5 koruně 9 rán a třeba jedna rána 10. šla 3-4 cm a to bylo třeba díky té prachové náplni, tak šla od toho středu jinam. Že ta směs toho prachu je jiná, jako jo? Ano, ten prostě náplň, prachová náplň byla jiná než ty ostatní náboje. Tak to z té, která k té nábojnici, byla to extra Selévie, střela byla celoplášťová, jádro bylo olověné a nábojnice byla mosazná. Co se týče dostřelu, tak ten tam byl zhruba bez toho dalekohledu na těch 1200 metrů jako na zásah dobrej. Tím dalekohledem to bylo delší. Co si pamatuju, nevím přesně, myslím, že ústňová rychlost byla kolem 800-830 metrů a bylo tam v té optice bylo vlastně křížové zaměřování. Co se týče nanoční vidění, to jsme měli taky. Taky jsme to zkoušeli, ale je pravda, že při více střelech tak ta baterie odcházela. Věřím tomu, že dneska už jsou na tom daleko lepší, že nemají třeba takový ty problémy, jako jsme měli s tím my. Vážila ta zbraň kolem 4 kg, 4 a čtvrt snad. Když to mířit s tím, tak je to docela kumšt. No jasně, no. K tý 54 se ani moc nějak vyjadřovat nemůžu, protože znovu říkám, párka jsem si s ní vystřelil, byla to vlastně vyráběla i česká zbrojovka v Uherském Brodě, tak bylo prostě pro mě to bylo lepší z toho Dragunova. Ohledně toho dnešního vybavení, tak co snad vím, tak mají odstřelovači z urny Sako TRG-22. Ty jsou to je sick, že jo? No, ty jsou na větší vzdálenost do 800 metrů a taky odpovídají té ráži 7,62 308 Winchester. Měli by mít, myslím si, že mají i SIG 3000. Vlastně ne, tam v tom saku mají Lapua Magnum a v tom SIGu by měli mít ráže 308 Winchester. Jasně. A mají to vlastně už, co vím, tak to přezbrojování bylo v roce snad 2015 a ještě pokračuje. Vlastně pokračuje to i díky tomu, jaká je situace ve světě a v Evropě, jak se ten terorismus vyvíjí a že dostali snad i průbojné munice, které dokážou zastavit i nepřítele s balistickými vestami. Tak jsou nadaleko. Ale to jsou finské náboje, že? No ano, ano. Takže jsou už nadaleko lepší úrovni určitě, co se týče vybavení, než jsme měli a jako ano, klobouk dolů před tím, že to mají a
jen tak dále, protože je to potřeba, určitě to je potřeba. A co se týče toho, tak mají tam, co se týče vybavení, tak mají i nezbytné doplňky a něco jsem slyšel o tom, že by měli mít i neviditelné laserové zaměřovače a daleko lepší, novější techniku pro noční vidění. To je takový pořád hon za tím, kdo bude neviditelným a kdo toho druhého odhalí, tak ten zase bude mít nějaké zase další maskování dvojité a ten potom zase další bude vymýšlet nějaké systémy, jak toho dvojitého neviditelného odhalit, tak zase potom trojité nějaké maskování. Pořád je takový si hon o tom, kdo koho odhalí a kdo bude víc neviditelný a kdo koho víc odhalí, jo, bych řekl. Tady tohle pravidlo bych řekl, že platí spíš pro ty vojenské ostřelovače. Protože opravdu ten vojenský ostřelovač, ano, ta jeho neviditelnost u obou dvou složek, jak policejní, tak ten vojenský by měly být neviditelný a vlastně ostřelovač, který objeví svůj cíl, tak pachatel už by si měl psát závěť a je to jeho konečná. Ale ten vojenský ostřelovač, tam ta jeho neviditelnost musí být opravdu ta dvojitá, trojitá, já nevím, na kolikátou entou ještě. Když budu nasazovat policejní ostřelovače v zástavbě baráku, tak tam samozřejmě nemusí mít takovéto krytí, co se týče třeba toho hejkala a jiných věcí, protože vidí tu situaci úplně jinak, není v terénu a je chráněný budovou, je chráněný oknem, tak v tomto ten policejní ostřelovač to má daleko jednodušší než ten vojenský. Vy jste tu hovořil o vzdálenosti cíle, velikosti cíle. Slyšel jsem, že na 100 metrů musíte trefit cíl o velikosti 2 koruny. Je to pravda? Jak musí být ty velké cíle a vzdálenosti pro to, aby ostřelovač mohl být považovaný za velmi kvalitního, výborného ostřelovače? Nevím, jak je to takhle. Vím, jak je to teď, že bylo při mistrovství světa, myslím, na 70 metrů nebo 80 metrů stříleno na čepel nože a ta kulka se rozřízla přes tu čepel nože, tak to už je opravdu umění. A za nás taky jsme se účastnili závodu a stříleli jsme na terče klasický kruhy a to bylo na 100 metrů, stříleli jsme na 250, respektive na 300 metrů, stříleli jsme i na té střelnici, pokud si dobře pamatuju, jestli to bylo 500 nebo 800 metrů. Na tu největší vzdálenost, tam jsme museli trefit figuru a na tu pro nás nejkratší vzdálenost, těch 100 metrů, tak jsme stříleli opravdu, tam to bylo od 94 do 100, že byl soustřel. To znamená, ten soustřel byl, jak když teď si promítnu ten kruh toho prostředku, kolik to může mít, 4 cm, 5 cm, tak spousta lidí se podařilo dát 96, 98, tak jo, na tu 5 korun nebo průměr 5 cm, měli jsme tam terče s pachatelem, kdy měl v ruce zbraň, před sebou měl jako na malovaného rukojmího, tak jsme museli vystřelit nebo respektive zasáhnout tu zbraň. Možná prozradím teď něco, co bych, nevím, jestli můžu nebo nemůžu, už je to věc stará. To bylo před 40 lety, tak už snad. Stříleli jsme i na, pamatuju si na to, že kolegové, bylo to na 100 metrů, tak kolegové měli v ruce, jestli si lidi dokážou vzpomenout, takový ty pany, tak jejich hlavy. Mm-hmm. Tak drželi v ruce hlavu té pany a my jsme stříleli těm kolegům, jako co měli, tak do těch hlav. A trénovalo se to vlastně proto, že aby jsme měli tu jistotu v tom, že nezasáhneme svýho kolegu v akci, že nezasáhneme vlastně svýho bojovníka, protože my jsme opravdu jeho oči a nevím, jestli dneska takhle trénují, protože opravdu některé výcviky naše, to byla partizánština, ale dalo to těm lidem hodně a když potom byla ostrá akce, tak člověk nepřemýšlel nad tím, že míří někde, někam, kde vidí své kolegy a ještě pachatele. Co se týče přesností toho zásahu, jak jsme se o nich bavili, takže tam jde o to, že třeba milimetrová odchylka hlavně na vzdálenost 1 kilometru způsobí, že kulka mine cíl o 10 metrů třeba. Může to takhle být? Takhle, tam samozřejmě ta odchylka tady v tomto pracovala, ale to nebylo jenom tady v tom. Ono záleží pořád, v jakém terénu se člověk pohybuje, v jaké nadmořské výšce se pohybuje, jestli je teplo, jestli je zima, protože mráz má na zahřátí, respektive ta zima má vliv i na tu zbraň.
tak pro ostřelovače to jsou stradivárky, ten si musí chránit a měl by ji udržovat v takovém stavu, že opravdu ta odchylka na tady tu delší vzdálenost, a bavíme se opravdu o těch delších vzdálenostech, je potom ne v desítkách metrů, ale je to takový rozptyl, že trefit člověka potom na 500 a víc metrů už je problém. Co všechno má vliv na trajektory, na dráhu v rámci přesnosti zásahu, kromě těch věcí, které si dokážeme představit jako vítr, poloha ostřelovače, jestli ten terč je pohyblivý nebo statický, tak hraje nějakou roli v přesnosti zásahu, jak se zmínil, třeba nadmořská výška, vlhkost vzduchu, vnější teplota, teplota náboje, dýchání toho ostřelovače, jak jste třeba museli absolvovat kliky, sedy, lehy a potom najednou střílet s přesností zásahu, tak člověk je ještě rozdíchaný. Úplně všechno, co teď tady bylo řečeno, i psychika, úplně všechno, co teď tady bylo řečeno, tak psychika. A nejenom to, může se střílet i přes trávu a když budu střílet, když mám před sebou trávu, když si vzpomenu třeba na tu svoji akci, tak měl jsem před sebou trávu, tak musel člověk počítat i s tím, že tam měl stébla trávy, které nebyla jenom to nebyla jenom tráva, jakoby suchý seno, ale byly to už suchý klacíky, které dokážou na určitou vzdálenost vychýlit třeba o jeden malinký kousek střelu ten projektil. A ten projektil a už je to špatně. Tak se musí počítat opravdu se vším, co tady bylo řečeno. To znamená vliv počasí, teplo, zima, nadmořská výška, ale znovu, pokud se budeme bavit o policejních ostřelovačích, tak policejní ostřelovač nemá až tady s tím v takové míře takové problémy, jako ten vojenský ostřelovač, který je nasazovaný někde v zahraničí, v extrémních podmínkách, na poušti. Protože ten náš ostřelovač, když to tak vezmu, tak tady se může maximálně jednat o terén, vliv terénu a tam teda to znamená, že když má před sebou nějakou trávu, nějaký keřeň, tak to může mít vliv na tu střelu. Nadmořská výška, s tou se tady moc taky tak počítat nemusí, no a ta psychika toho ostřelovače, to znamená ta vytrénovanost. Ale to je otázka, protože ten ostřelovač může být ostřelovačem 10, 15, 20 let a nevystřelí. Ale přitom bych řekl, že je jeden z nejdůležitějších pro tu skupinu, protože on má vlastně oči nad tou situací. On by měl si vybrat takové místo, aby dokázal mít přehled o tom, co se kolem děje, tam, kde jsou ty kluci nasazený a kolikrát si myslím, že může záviset i život těch kluků bojovníků, kteří jsou nasazený jako přímo, tak jsou závislí i na tom ostřelovači, na tom jeho pozorovacím talentu, na tom soustředění, jak jim on dává teda zpětně ty informace. O podmínkách, které musí ostřelovač absolvovat proto, aby byl přesný v jeho zásahu, si povíme po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, jehož hostem je Petr Šikýř, bývalý elitní policejní ostřelovač, který působil v útvaru rychlého nasazení, takzvané jednotce Urna. Naším hostem Svobodného vysílače je stále bývalý elitní policejní ostřelovač Petr Šikýř, který působil v útvaru rychlého nasazení, takzvané jednotce Urna, nebo speciální jednotce, která měla mimo jiné na starosti ochranu zahraničních vládních činitelů. Petr se podílel například na ochraně George Bushe staršího nebo bývalého papeže Jana Pavla II. A my jsme si před písničkou řekli, že si budeme povídat o vlastnostech, o podmínkách ostřelovače. Jaký je třeba rozdíl mezi řídkým horským vzduchem, protože v řídkém horském vzduchu létají ty kulky výš, v nízké nadmořské výšce zase níž, protože ten vzduch je hustší. Je to v našich v podstatě zeměpisných šířkách na 50. rovnoběžce máme maximální převýšení 1600 metrů nebo 1400 metrů, když budeme počítat ten nejnižší bod, který je asi 180 metrů, myslím, že to je město Děčín, kde to je nejníž tady v České republice, tak má vůbec smysl o tomhle uvažovat? Má třeba 1000 metrů, 1300 metrů vliv nějaký na vlastnosti těch kulek přesnosti zásahu? Já nechci říct, že jsem přesvědčený, ale domnívám se, že v naší zeměpisné šířce nebo v našem položení, ať už České republiky nebo střední Evropy, to takový vliv nemá nebo mít vliv nemělo. Určitě se s tím ostřelovač musí zabývat, měl by vědět, jak v které nadmořské výšce
co funguje, ale pořád ta nadmořská výška a nasazení těch odstřelovačů, stát se může cokoliv, ano. Terorista může na Sněžce, která je u nás nejvyšší, tak může zajmout, prostě když tam nahoru se dostane spousta lidí, tak někomu rupne v bedně a řekne, že tam drží rukojmí, tak ten odstřelovač se tam nějakým způsobem asi použije. Ale tam by se dalo už uvažovat o té nadmořské výšce 1600 metrů. A když vezmu ten průměr těch 1000 metrů, zhruba kde můžou být u nás ty odstřelovači použity, tak i přesto, že ten odstřelovač by to měl vědět a znát, tak velkou roli u nás by to hrát nemělo. Ale co u nás roli rozhodně hraje, je teplota. Jak výrazný vliv má na přesnost zásahu právě teplota vnějšího okolí, když mrzne třeba, tak kulky letají níž, takže musíte mířit lehce nahoru, než je daný cíl. Jak má teplota, řekněme, nejenom tedy pistole, k tomu se dostaneme za chvíli, těch prvků pistole, náboje a tak podobně, ale myslím teď teplota v rámci počasí vnějšího okolí. Jaký má na přesnost zásahu vliv? Určitě má na to vliv a znovu říkám, je to víc jak 27 let, co jsem sutva a spoustu věcí už si nepamatuji, ale o toho byl ten trénink a my jsme měli deníčky, notýsky, tabulky a zapisovali jsme si, když jsme stříleli v extrémním počasí, ať už v létě velká tepla, tak v zimě velký mráz, tak jsme si zapisovali, jak se chová po výstřelu, vlastně kam jde ten střel. Mm-hmm. A to jsme si zapisovali. Tak nemůžu teď zabíhat do podrobností, už si to opravdu nepamatuju nebo nevybavuju přesně, ale ty deníčky jsme měli, možná, že bych doma ještě z té doby něco našel. Jasně. Ale takhle jsme byli trénovaní a zapisovali jsme si v těch extrémních podmínkách, jak reagovala vlastně po výstřelu ta kulka, kam to šlo, kam to chodilo, a ten náměr jsme si museli samozřejmě potom štelovat tak, aby jsme trefili opravdu střed toho, nebo respektive, aby ten zásah byl tam, kam byl potřeba. Za jakou dobu třeba urazí kulka tu vzdálenost, řekněme, 1 kilometru do cíle v rámci rychlosti toho výstřelu a tak podobně? No tak když znovu budeme bavit se o střelovačích vojenských a policejních, tak tam je velký rozdíl, tak ta střela zpravidla střílí odstřelovač policejní od 70 do 150 metrů, je to optimální pro toho policejního odstřelovače, tak se dá říct, že to je okamžitý zásah. Jo? Tam opravdu nemá cenu se zabývat těma vojenskýma odstřelovačema, kde ta střela letí i několik sekund. Ale u toho policejního odstřelovače tam opravdu musí dojít okamžitému zasažení toho pachatele, aby ta jednotka, která spolupracuje s tím odstřelovačem, nebo respektive odstřelovač s tou jednotkou, tak aby mohla okamžitě zasahovat a ne, že ta kulka letí 2, 3, 4 vteřiny a potom se něco děje. Tam ten odstřelovač, když to vezmu i podle sebe, tak tam pracuje s faktory toho, že ten pachatel, když by střílel na moc velkou vzdálenost a měl tam rukojmí, tak než to tam doletí, tak ten pachatel se může nějakým způsobem hejbnout. A to je pro policejní odstřelovače nemyslitelný. Mm-hmm. Ten ne nemyslitelný v tom smyslu, že se to stát nemůže. To se stává, stalo se to i mně, ale čím blíž je k tomu pachateli, tak samozřejmě tím je ta akce celá rychlejší. Znamená od toho výstřelu toho odstřelovače po další akci té zásahové skupiny, který jdou dál potom do té akce. Co když na té trajektorii kilometr dlouhé nebo 1500 metrů dlouhé lehce foukne vítr, stejně jako to stéblo trávy, o kterém jsme se bavili, tak odstřelovačka, která je připravená pouze na jeden výstřel, tak aby ten zásah byl přesnější, tak to také může způsobit značné komplikace, i když ta plocha toho projektilu není zase tak velká, do které se ten vítr opře. Ale přece jenom může jí to vychýlit, protože existuje takzvaný větroměr pro odstřelovače dnes, což dříve nebylo, tak popište nám, o co se jedná a jak musí vlastně odstřelovač kalkulovat i s tímto faktorem. Tak
Já se přiznám, že v té době jsme větroměr neměli, ale pracuje se dneska s větroměrem a podle větroměru, který ukáže rychlost větru, tak se pracuje potom podle tabulek a podle tabulek se potom samozřejmě dělá náměr. Já nemůžu. A ten vítr přece není konstantní. Ten vítr, který fouká třeba v místě toho ostřelovače, může být za 500 metrů, 1000 metrů úplně jiný. Že jo? Já se přiznám, že jsem střílel maximálně, já teď nevím, jestli to bylo 800 nebo 900 metrů. Mm-hmm. A bylo to na otevřené střelnici, kde jsme stříleli na nekrytě ležící, na nekrytě stojícího vojáka. Mm-hmm. A tam jsme měli zasáhnout čistě ten terč. Takže před sebou jsme neměli žádný strom, žádný keř, žádnou trávu. Jasně. A dalo se tam počítat jenom s větrem, ale protože ta střelnice byla v úbočí lesa, z každé strany byl les, tak i ten vítr tam nebyl moc velký, tak tam tak problém nebyl. A když střílejí vojenští odstřelovači, tak těch proměnných tam mají strašně moc a ten vítr sam u toho začátku a toho výstřelu a na konci toho dopadu může být samozřejmě jiný. A nechci říct, že se s tím dá počítat, to prostě nejde. To je to extrémně dlouhá střelba na tady ty vzdálenosti, je i kolikrát nejenom o umění, ale i o náhodě, protože ten vliv, když střílí i někam, kde vidí někoho za trávou a teď to letí a musí tam počítat s vlivem toho větru, tak všechny tady ty odchylky si nějakým způsobem dokáže zmapovat a spočítat, ale ve finále za mě já se domnívám, že tam hraje i faktor roli i potom k tomu profesionálnímu umu toho odstřelovače, tak tam hraje i ten faktor toho štěstí, jo? Že se dokázal trefit třeba přesně do té hlavy na těch 1,5 kilometru nebo do toho těla. Znovu říkám, to jsou tady tohle informace spíš pro vojenské odstřelovače, než pro ty policejní, ale samozřejmě ano, tady tyhle ty možnosti, o kterých tady byla řeč, tak ty tady jsou. Měli bychom říci, že dnes už existuje takzvané termonavádění, kdy se označí cíl člověk a kulka je naváděna podle teploty lidského těla. I když se člověk po vystřelení začal pohybovat, tak stejně ho ta kulka dostihne třeba i na 2-kilometrovou vzdálenost v rámci těch vojenských ostřelovačů, protože ti policejní jsou trénováni na kratší vzdálenost. Takže dneska už je to přece jenom ta modernizace techniky je úplně na jiné úrovni. Ano, ano, a zdá se říct, že čím doba bude zpět k modernizaci ještě větší než je teď, tak možná už budou potom nasazovaný místo některých lidí i roboti a některé funkce třeba už ani nebudou fungovat. Tak ano, tady o tom jsem slyšel taky, o tom termonavádění na delší vzdálenost. Jak dalece je to až pravdivý, jak dalece je to možný, nevím, ale o této skutečnosti jsem četl v některém vojenském, v nějakém vojenském materiálu a po tom článku vím, že jsem se dál už k tomu nějak nedostal nebo nepídil, ale vím, že o tom bylo zmiňováno v nějakém army časopise nebo v nějakém článku, kde jsem se o tom dozvěděl. Poslední věc ještě ohledně vlastností nebo podmínek, které musí odstřelovač mít k tomu, aby nejlépe cíl zasáhl. Co třeba teplota nebo typ náboje, jak jsme se to bavili o selevě, s prachovou náplní, jejich zahřívání jednotlivých prvků zbraně. Do jaké míry je potřeba i s tímhle počítat? Každopádně vliv, řekl bych, že spíš je tady vliv té zimy než toho tepla. Když jsou nasazováni v extrému, my jsme stříleli, co si vzpomínám, tak maximálně minus 10, minus 12 stupňů, ale můžou být samozřejmě nasazovaní, když je potřeba do ostrý akce, i při nižších teplotách, to si odstřelovač nebo respektive jednotka nevybírá. A vliv na střelbu, respektive na přesnost míření, to určitě mít může. To, jestli ten střel potom půjde nahoru nebo dolů, opravdu si dneska nespomínám, musel bych se podívat, jestli, možná, že bych našel ty deníčky, jak to chodilo v zimě, jak to chodilo v létě, jestli to chodilo výš nebo níž, ale teplota zbraně
i teplota nábojnice má vliv na střelbu, protože to může mít vliv i třeba na chod zbraně, co se týče zasekávání. Protože nemusím střílet, my když jsme trénovali, tak se může stát, že když střílíte, já nevím, 40. 50. ránu, tak to může mít vliv potom i při těch teplotách na to, jak dobře chodí vlastně vnitřnosti té ostřelovačky. Vy jste v České republice jediným, nebo řekněme posledním, tak posledním ostřelovačem, který v akci musel vystřelit na člověka, abyste zachránil dva, respektive potom už jednoho rukojmího. A o tom vašem příběhu, který se odehrál v roce 1984 na slovenském Trstíně, si povíme po písničce. Naším hostem je Petr Šikýř, bývalý policejní elitní ostřelovač, který působil v útvaru rychlého nasazení tzv. Jednotce Urna. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, zdraví vás Vítek od mikrofonu, přeju vám hezký večer, po písničce po hudební pauze pokračujeme dál. Bývalý elitní policejní ostřelovač Petr Šikýř je naším dnešním hostem u nás na Svobodném vysílači. Petr Šikýř působil v útvaru rychlého nasazení tzv. Jednotce Urna, nebo speciální jednotce, která měla mimo jiné na starosti i ochranu zahraničních vládních představitelů. A my jsme se zmínili, že vy jste v České republice posledním ostřelovačem, který musel v akci vystřelit na člověka. To se odehrálo v roce 1984, kdy se vám tím zásahem podařilo zachránit dva rukojmí, potom už jednoho rukojmího, Ivetu a Igora. Příběh se odehrál na slovenském Trstíně. Jak to všechno vlastně začalo, ten příběh, kdybychom měli říct celý ten příběh? Víte, vlastně já jsem byl při té akci hozenej, dá se říci, ne do rybníka, ale do oceánu a plav. Protože jsem byl přijatý na tento útval v roce 83. Aha, a to bylo rok později. A za rok jsem byl nasazený do ostré akce, kde šlo o lidské životy, respektive potom na konci o ten lidský život. Tak když si to zpětně uvědomuju, tak tenkrát jsem se to nějak neuvědomoval, ale zpětně, když si to uvědomuju, tak to byla určitě velká zodpovědnost, nejenom teda moje, ale všech lidí, kteří se toho zúčastnili. Ten útvar byl založený v roce 81, takže 3 roky na to byla takováhle akce a pro mě rok po přijetí. Člověk sice je pro něco cvičený a měl by v té akci odvést to, co se tam naučil, ale přesto, když na to teď vlastně myslím, tak jo, byl jsem hozený opravdu ne do rybníka, ale do toho oceánu. A bylo to tak, že my jsme byli na výcviku v Břežanském údolí, měli jsme za sebou několika kilometrový běh v Kanadách a v Maskáčích a když jsme se vraceli, tak už nám někdo běžel naproti, aby jsme přidali, že je nějaká, že jdeme na ostrou akci. Takže jsme se všichni teda přesunuli do areálu co nejrychleji, do Dolních Břežan a každý si vzal teda svoje nádobíčko a věci, pro co byl určený. Pyrotechnici, psovodi, střelci, řidiči, vyjednavač a dva odstřelovači, s náma velitel, no a odvezli nás na letiště, tam nás přesunuli na Slovensko, dál na Slovensku jsme se přesunuli na vrtulník, na stadion, myslím, že to bylo v Trnavě fotbalovým. Kolik lidí vůbec čítala ta vaše jednotka boje proti terorismu? Kolik lidí tenkrát? Mm-hmm. Já si myslím, že to nebude daleko možná od čísla, co má teď, ale myslím, že to bylo plus minus 100, 110 lidí. 110 lidí? Mm. Jo, to je docela dost, já si myslím, že to bylo právě nějaká jednotka o 10-15 lidech, kteří v podstatě byli na té akci. Takhle, na té akci bylo nás tam asi 11. Aha. Ta skupina, to vždycky ta skupina, co měla pohotovost, tak když byla nějaká akce, tak vyjela ta skupina, která byla zrovna v té chvíli v pohotovosti, ale musela být další skupina v dosahu. Kdyby se stalo něco jiného, tak aby je dokázali nahradit. Aha. Tak kdyby bylo jenom 15 lidí na tom útvaru, tak je to strašně málo. Ne, já myslím právě ohledně té akce. Ne, v té akci nás tam letělo, myslím si, že 11. Ano, takže jste přistáli na fotbalovém stadionu v Trnavě. Ano, a odtamtud nás přesunuli už potom auty na parkoviště na tu chatovou oblast, ohledně toho, teda k tomu Trstínu. Během toho přesunu už jsme pár věcí teda věděli, o co se jedná. A když jsme se dostali... Zkusme možná posluchače obeznámit, o co se jednalo v podstatě. Kdo byl tím pachatelem, koho zajal a tak dále. Prostě celý ten příběh, aby posluchači byli nějakým způsobem vsazeni do obrazu, o co se jednalo. No, tam se jednalo o člověka, který byl propuštěn z výkonu trestu. Vlastně během 3 týdnů, co byl na svobodě, že se zranil 2 muže.
řidiče vozidla, který se mu v nesnázi snažil nějakým způsobem pomoct a potom se vloupal do rodinného domku, kde ocizil zbraně, loveckou pušku, malorážku a nějaký náboje. A vydal se do místa svého dětství, do toho Trstína, který se nacházel teda na okrese té Trnavě. A tam bohužel se dostal do chaty, kterou obýval v té chvíli, byl na opušťáku vojín základní služby Igor se svojí dívkou a Ivetou, no a tam je přepadl, svázal a chtěl po té Ivetě, aby nějakým způsobem informovala veřejnost, nebo respektive policii o jeho požadavcích. Moment, když oba dva svázal, tak kdo mohl informovat o těch požadavcích? On je takhle, ano, to se omlouvám. On je nejdřív svázal, tam jim vyhrožoval tím, že jim něco udělá, pokud teda se k něčemu rozhodnou, respektive vyhrožoval tomu klukovi, že když on bude dělat problémy, tak jeho zabije a holku znásilní. Pak uplynula nějaká doba, tak holku rozvázal s tím, že jí předal vlastně svoje požadavky na papírku a abyž došla na nedalekou ulici, silnici hlavní, která byla asi 200 metrů odtamtud. Vlastně přijeli s nimi potom na to parkoviště a tam ona zastavila první auto, dala to tomu řidiči a měla za úkol se samozřejmě vrátit. Ona věděla, že na předání toho zkazu závisí jeho život v podstatě. Tak. A samozřejmě v té chvíli je člověk i v šoku a nejenom, že vlastně postupuje myšlenkový pochod úplně jinak, než když jsme na návštěvě divadla nebo kina, tak chtěla se vrátit a chtěla být teda se svým klukem na blízku, ať se děje, co se děje. Takže když se vrátila, tak tam jí, ptal se jí teda na to, jestli to udělala, tak řekla mu, že to udělala a on jí opět svázal a čekalo se víceméně na to, jaká bude reakce na ty jeho požadavky. A v tom se v podstatě rozjela celá ta policejní mašinérie a manévry kolem toho případu. Kdo všechno se účastnil toho zásahu v rámci útvaru pro boje s terorismem, kromě velitele zásahu, řekněme bojovníků na přímý zásah, pyrotechniků, ostřelovačů, asi tam figuroval i psycholog na vyjednávání asi, že? Tak ano, byl tam psycholog, vyjednavač v jedné funkci, takže ten tam byl taky, ale my, než jsme tam vlastně byli pozváni, tak tam pracovali krajští policisté z Trnavy na tom případu a když zjistili, že v jejich silách to nebude, aby věc vyřešili, tak jsme byli zavoláni my. Mm-hmm. Tak jsme se vlastně dostavili přesně tady v tom složení, který jsem říkal, což byl řidič, což byl psovod, pyrotechnici, odstřelovači, střelci, velitelé a ten psycholog vyjednavač, tak jsme se dostavili na to místo po nějaký době, to nebylo hned, myslím si, že to bylo snad po půl dnu nebo po jednom dnu, co jsme se dostavili na místo a začala vlastně naše akce tím, že jsme se shromáždili na tom parkovišti a tam při tom nástupu nám místní policisté, kteří tam byli od začátku té události, tak nás seznámili s věcí, seznámili nás s terénem, byly tam připraveny mapy, byla tam připravena i mapka té chaty, rozmístění okolo té chatek a my jsme se situací tam potom na místě seznámili úplně dopodrobna. Co vám řekl velitel zásahu, když jste se shromáždili všichni v podstatě, kdo tu akci začal, kdo byl povolán jako první? Takhle, velitel zásahu už nám bylo na začátku řečeno, že nejde o žádný cvičný poplach, ale že jde opravdu o ostrou akci a že ta prověrka bude, jak bych to řekl, že to bude křest ohněm v takovém rozsahu jako zásahu, který ještě zatím na útvaru do té doby nebyl prováděn. Takže nám bylo řečeno, jestli si dobře pamatuju, aby jsme nesklamali nejenom jeho, ale i ostatní kluky v Praze a to bylo vlastně to jeho první úvodní, protože šel zjišťovat dál věci k nadřízeným k té akce, k dozorujícím, protože i přesto, že jsme byli jakoby, co se týče zásahu nejvýš postavený, tak pořád o vydání rozkazu byly ještě vyšší instituce, které mohly rozhodnout o tom, v jaký míře budeme nasazeni, jestli pachatel má být zneškodněn, nebo jestli nebude zneškodněn, co se použije, co se nepoužije a
Takže tam a to bylo v kompetenci těch okresních policistů z Trnavy, že? Asi. Tam to bylo těch krajských, to byly krajští. Nebo krajští. A tam vlastně potom, když se vrátil ten náš velitel, tak nám řekl, že se pokusí nastoupit ten vyjednavač psycholog, aby přesvědčil toho pachatele od toho svého úmyslu, že je tam drží a aby to svoje rukojmí propustil. A bylo nám řečeno, že když on neuspěje, tak nastoupí celá jednotka bez použití odstřelovačů. Přiznám se, to si pamatuju do dneška, že jsme se s kolegou na sebe podívali jakoby zklamání, protože přeci jenom adrenalin pracoval a my jsme chtěli být u toho. Jo? Tak nastoupili kluci a bylo rozhodnuto o tom, že se použije za snížené pozornosti toho pachatele, tak se použije PES a pyrotechnický efekt. A to vlastně bylo rozhodnuto prvopočátku a tak vlastně tom to bylo i uskutečněno. To byl první plán, který tak byl. Takže ten psycholog v podstatě selhal, když bylo sáhnuto. Neselhal. Dostal se k tomu, že byla propuštěna ta Iveta. Byla propuštěna ta holka. Částečný úspěch. Měl tam částečný úspěch, určitě tam měl částečný úspěch, bylo to dobrý. A pachatel začal být nervóznější, pokud si dobře pamatuju, chtěl neustále mluvit osobně se svojí ženou, ale tam hrozilo, ona během té doby se s ním rozvedla, myslím si, že to tak bylo, tak se svojí bývalou ženou, tak chtěl jí mít na místě, no ale tam hrozilo právě proto, že on byl tak psychicky vypjatý v situaci, že by mohl i zastřelit, tak o toho se upustilo. Když se propustila ta Iveta a rozhodl se teda, že se použije ten pyrotechnický efekt a pes k tomu zásahu. To parkoviště tedy bylo vzdálené zhruba 200 metrů od té chaty, takže... Ano, zhruba 200 metrů. Pamatuju si, že tam vedla taková polní cesta zleva k té chatě. Před náma, když to vezmu ve směru k té chatě, od toho parkoviště bylo křoví, hustý křoví a stromy. A na tom parkovišti jsme zůstali my dva odstřelovači. Zůstali tam ty krajiští, co tam byli, ty velitelé a státní zástupce a ostatní, včetně teda toho vyjednavače, tak se přesunuli s klukama, s bojovníkama, s psovodem, pyrotechnikou, tak se přesunuli k té chatě a snažili se připravit na ten zásah. Takže ty nálože na parkovišti byly tedy jako kamufláž pro rozptýlení pachatelovy pozornosti. Ten zásah se tedy nepodařil. Co se tam stalo přímo? Ne, nálože na parkovišti ne, to bylo špatně řečený. To nebyly nálože. Na parkovišti ty byly daný na okno a na dveře toho domu. A jak se vám to podařilo umístit na dveře a na okna toho domu nebo té chaty bez toho, aniž by si toho ten pachatel všiml? Tak se využilo jeho nepozornosti, kdy tam to bylo, bylo to chata byla přízemí a jako první patro a vědělo se, že on se nachází v té chvíli po rozhovoru s tím psychologem, vyjednavačem, že se nachází nahoře v patře, tak během toho rozhovoru byly umístěny na dveře a na okna rozbuškový materiál k vyražení okna a dveří. A takže tady odvedení pozornosti toho pachatele bylo díky vyjednavači toho vyjednavači a psychologa v jedné osobě a tak se vlastně tady to tam umístilo. Vy jste se tady v rámci výbuchu exploze těch náloží dostali do chaty. Co se odehrávalo potom tady? No, odehrávalo se to, že když to vezmu z pozice sebe a kolegy odstřelovače, tak jsme slyšeli výbuch a chvíli bylo ticho a krajští orgány, který tam byli na tom místě, vím, že byli oblečení teda v sakách. Kravaťáci. Kravaťáci, tak šli po té cestě směrem k chatě a my jsme jim říkali, že akce ještě nebyla odvolaná, aby nikam ještě nechodili, no a v tom se ozvala střelba a de facto to bylo slyšet jakoby směrem k nám i, no a jak se ta střelba byla slyšet, tak kravaťáci byli to dva, kteří byli na cestě tam, tak padli do prachu té cesty a samozřejmě se potom stáhli, tak my jsme tak nějak se potutuleně usmáli to na sebe myslím, s kolegou a říkali jsme si, no tak jsme jim říkali, že aby tam nechodili, no a oni přesto se rozhodli, že tam prostě půjdou. No a potom jsme se dozvěděli, když bych teda přeskočil
učil ten celý děj, ano. Tak jsme se dozvěděli, že po výbuchu se stalo to, nastalo to, že výbuch se podařil, všechno teda šlo dovnitř, pes taky, ale pachatel v té chvíli, když byl on byl jakoby dole a přesouval se zpátky nahoru, tak od toho výbuchu byl pár metrů a jak to vybuchlo a pes skočil dovnitř, tak pachatel měl v ruce zbraň a jenom se otočil, aniž by mířil a vystřelil a trefil teda psa přímo mezi oči. To měl tady štěstí, protože ten pes by ho jinak dostal, že? Ten pes by ho jinak dostal, ano. Ten pes byl na to cvičený a na 100% by ho dostal. Tam chybělo o to, pro psa to byla vteřinka, ale měl obrovský štěstí, že ten pachatel v tom, že se otočil a bez míření ho opravdu trefil mezi oči a na místě ho usmrtil. No a tím pádem teda znervozněl ten pachatel, jo, začal opravdu být psychicky na tom hodně špatně, no a musel opět nastoupit psycholog, aby vynaložil veškeré svoje umění a uklidnění a hlavně přesvědčit pachatele o nesmyslnosti svého chování a aby zachoval život nejenom teda svůj, ale i toho rukojmí. No situace dál pokračovala v tom, že jak se blížila noc, tak všichni zúčastnění a to nejenom pachatel a ty krajiští, ale byli tím způsobem napjatí a nervózní. A jak tento příběh pokračoval, co si povíme po písničce, protože tam došlo ještě k dalšímu vygradování, eskalování celé této situace k druhý den. Jak byl pachatel nakonec zneškodněn, to si povíme po písničce. Povídáme si se Petrem Šikýřem, který je bývalým elitním policejním ostřelovačem, který působil v útvaru rychlého nasazení takzvané jednotce Urna. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, přejeme vám hezký večer. Bývalý elitní policejní ostřelovač Petr Šikýř je naším hostem na Svobodném vysílači. Petr Šikýř působil v jednotce rychlého nasazení, takzvané jednotce Urna, nebo speciální jednotce, která měla mimo jiné na starosti ochranu zahraničních vládních činitelů. A my si povídáme o příběhu, který Petr Šikýř prodělal v roce 1984 na slovenském Trstíně, kdy byl nucen zastřelit člověka, aby zachránil dva rukojmí. Velmi strhující, napjatý příběh. A právě jsme ukončili příběh v momentě, kdy začala noc, kdy se začalo stmívat a kdy se nepodařilo ještě stále pachatele zlikvidovat, pachatele zneškodnit, aby byl vysvobozen další rukojmí, kterého zadržoval v chatě na slovenském Trstíně. Vy jste tedy jako ostřelovači v noci, byl vám dán příkaz, abyste si odpočinuli asi tak zhruba 3-4 hodiny, abyste byli odpočatí. Co se odehrávalo tedy dále? To bylo někdy zhruba kolem 3 hodiny v noci, že? Takhle, než jsme dostali pokyn k tomu, aby jsme si odpočinuli, že, a to vlastně byl důsledek toho, že budeme nasazeni, tak jsme všichni z celé jednotky byli okolo té chatky, a aby jsme byli připraveni na pohyb pachatele, jestli by nechtěl utíct, nebo jestli by nějakým způsobem on tam nechtěl něco udělat tomu zbývajícímu rukojmímu. Tak si pamatuju, že jsem s kolegou stál s jedným na té delší straně té chatky a se zbraní v ruce, každý měl teda v ruce zbraň. Měli jsme 9, 5 a 7, jestli si to dobře pamatuju. A tam jsme byli tam jsme byli nasazeni. Pak přišel rozkaz od velitele, že pravděpodobně teda pachatel spí a že státní zástupce rozhodl o tom, že budeme nasazeni teda my odstřelovači k tomu, aby jsme pachatele zneškodnili. K tomu ještě předcházelo to, že teď jsem si vzpomněl, že tam byla záchrana toho rukojmí dělaná taky takovým způsobem ten den, ještě než nastala ta noc, že když se jim tam bude dávat jídlo do toho okna, tak pod tím oknem, kde to rukojmí by to jídlo tahalo nahoru do toho okna, tak by se on rychle vytáhl za ruce, byly tam připraveny i z postelí ty matrace a že by se spadlo s tím klukem z vytaženého okna na zem. Ale upustilo se od toho, protože to bylo nebezpečné, nevědělo se, jakým způsobem on, jestli není přivázaný s tomu pachateli. Jasně. A tak dále. Takže o toho se upustilo, no a rozhodlo se potom teda krajský ten státní zástupce rozhodl o tom, že teda budeme nasazeni a to bylo opravdu kolem nějaký 3 hodiny ráno, tak jsme se měli jít odpočinout do auta, s kterým jsme tam byli dopraveni, tak jsme si tam lehli na zem, si pamatuju, a tam jsme asi 3 hodiny, od těch 3 do 6, do 6:30, leželi, měli jsme spát, ale pravda, že se myšlenky honily takovým způsobem v hlavě, že z toho spánku ta doba byla kratší, než
Tam šlo víceméně o ten odpočinek, ale jak ten adrenalin pracuje v takovéhle akci, tak přeci jenom na ten spánek moc času, jako, nebo respektive ten spánek moc nepřicházel. No a tam nám potom teda bylo sděleno, když teda krajský zástupce teda rozhodl, že se vyžaduje radikální řešení, tedy fyzická likvidace, tak protože nevyšlo po tom výbuchu těch náloží, pustilo se i od toho, že on se vytáhne z toho okna na ty madrace, tak když jsme si odpočinuli, tak druhý den, a bylo to asi po těch 4, 3,5, 4 hodinách, tak jsme se měli dostat nepozorovaně skrytě kolem té chatky na takové místo, kde jsme si vytipovali podle terénu a podle mapy, kde se dalo střílet, protože zepředu to nešlo, tak z boku taky ne, tam nebyly okna, tak jsme se museli dostat za tu chatku nepozorovaně ze zadu. To jste mohli být rádi, že nezavřel třeba okenice. Takhle. Na tom okně, v tom prvním, já teď nevím, jestli tam byly dole, ano, ale teď si nepamatuju v tom přízemí, jestli tam ty okenice byly, teda v přízemí, v tom prvním patře, jestli byly nebo nebyly. Ale on stejně potřeboval, ten pachatel, pozorovat terén, čili stejně psal. Tak si myslím, že tam spíš teď v tom okenice nebyly, v tom prvním patře. Dole, ano. Dole tam to bylo jakoby trošičku víc, asi i proti zlodějům. Jasně. Chráněný, tak ano, ale v tom patře, tam to bylo víc odkrytější. No problém byl ten, přestože jsme se tam nějakým způsobem dostali, já nevím, kolik to bylo, šli jsme kus pěšky a pak už jsme se museli plazit, tak zhruba 150 metrů jsme se plazili tím porostem a tou trávou za konec zahrady, která patřila k té chatě, a tam jsme si našli oba dva palposty a čekali jsme teda na další, řekli jsme teda, kde jsme na spojení, no a čekali jsme na to, jestli se pachatel ukáže nebo ne. Byli jsme od sebe vlastně s kolegou, dá se říct, vzdálení asi 7-8 metrů. Každý měl jiný úhel v podstatě. Každý měl, ale ano, každý měl jiný úhel a byli jsme maskovaní tou trávou ohledně té zahrady, protože ta byla neposekaná. Jasně. A byla docela vysoko zrostlá, tak nás určitě nemohl vidět. Teď mimochodem mě napadla taková úplně iracionální, stupidní myšlenka, co klíšťata. To jste museli asi mít dost klíšťat, ne, v takovém terénu. Já se přiznám, že na to se nedá myslet. Při takové akci jako kopřivy klíšť, jako jo, to jsem byl, než jsme tam dolezli, tak jsem byl popálený od kopřiv, poškrábaný od trní, že člověk měl škrábance na sobě. Jasně. A takový věci se neřeší, to ne. No a já jsem měl to štěstí, že jsem viděl teda, nejenom, že jsme oba dva viděli to okno celý v tom patře, ale já jsem hlavně viděl to okno, to bylo úplně v podkroví, v té špičce a bylo ve velikosti asi zhruba A4, školní sešit. Mm-hmm. A jak jste byli daleko od té chatky, 80 metrů, 100 metrů? 80, 90 metrů asi to mohlo být, jo. Měl jsem ji trošičku lehce pod sebou, tu chatu, takže jsem střídal jakoby ze zhora dolů, ale nebylo to nic úhlově, nic významného, takže jsem střílel dolů. Ale než se k tomu dostanu, tak vlastně já jsem viděl skrz dolů do té místnosti, tam de facto bychom ho viděli jedině u okna, kdyby přišel, a nahoře jsem viděl skrz na skrz, protože to druhé okýnko naproti bylo taky ta A4, tak to byla pro mě jako pro ostřelovače teda výhoda. Když jsme tam byli zhruba asi 30 minut, tak jsem viděl pohyb, ale ten pohyb byl vlastně jenom stín toho člověka. A jak jde jakoby od toho okýnka, pak jsem se dozvěděl, že u toho druhého okýnka na tamtý straně je z toho patra nahoru v les, tak on tam vylezl nahoru do toho podkroví a po kolenou šel směrem k tomu okýnku dopředu. Uh-huh. A tak jsem tohle to nahlásil veliteli, že ho vidím. Problém tenkrát ještě náš byl, to dneska závidím těm klukům, že mají hrdelní, možná už mají jiný mikrofony, tak jsem položil odstřelovačku, vzal jsem vysílačku a nahlásil jsem veliteli, že vidím pohyb, tak od velitele teda přišlo dál, ať se teda podívám, jestli to je ten náš člověk, jestli se nedívá teda ten Igor, aby zjišťoval, co tam je. Tam asi v podstatě na těch 80 metrů nebylo možné, že by se nesl ten zvuk tak, aby ho ten pachatel slyšel z těch výstav. Ne. To a každopádně jsme do toho nemluvili tak, jak třeba mluvíme my teď spolu. Jasně. A snažil jsem se teda být i odvrácený od toho potom, že anebo skloněný, takže ten zvuk určitě ne. A pak teda jsem viděl, že se přiblížil úplně k oknu a viděl jsem de facto v tom oknu jenom jeho obličej a hlavu, tak jsem znova položil po druhý vysílačku, a teda vysílačku, ostřelovačku, a říkám teda ano, že to je veliteli náš člověk, který teda
už tam způsobil tolik toho zla a střílel před pár hodinami na naše kamarády a zastřelil nám psa. To bylo to, co jsme řešili předtím, že v podstatě ostřelovač se potom neptá, jestli je to člověk, ale musí si představit to monstrum nebo tu stvůru, která v podstatě vystřílala klidně na kohokoliv. Tak, tak, tak. Takže velitel znova mi dal do vysílačky příkaz, abych se podíval znovu, ještě jednou, jestli je to opravdu on. On tam chvíli, ten pachatel samozřejmě byl, tak já jsem říkal, že ho vidím jasně, že má obličej přilepený na to sklo, tak po chvilce teda asi, já to nevím, jestli to bylo váhání, tam se asi dohadoval ještě znova asi podle mě s tím státním zástupcem, jasně. Tak přišla věta, pokud jsem přesvědčený, že to je opravdu on, tak mám rozkaz k tomu, aby ho zneškodnil. Takže jsem řekl, že tomu rozumím, že ho teda zneškodním a zamířil jsem a řekl jsem tomu kolegovi, protože on už ten pachatel odcházel od toho okna po kolenou a já jsem viděl už jenom jeho siluetu, už jsem neviděl ani hlavu a viděl jsem de facto jenom střed těla, jak on šel po těch kolenou na druhou stranu chaty. Tak jsem říkal, hele, může se stát cokoliv, já jsem střílel přes tu trávu a tam na té zahradě jsem nevěděl, co přesně v té trávě je, co tam není. Tak jsem mu, a bylo, měli jsme vlastně v ostřelovačce každý 10 nábojů, tak jsem mu říkal, hele, může se stát cokoliv. Tak jak vystřelím, tak budeme mít podpůrnou střelbu, třeba tam kluci během té chvíle, když on je nahoře a on z největší pravděpodobností rukojmí bude v tom patře, to znamená, že nejsou u sebe, tak ho budeme třeba držet při zemi, aby on nemohl nějakým způsobem jít k tomu pachateli. Tak jsem vystřelil, namířil jsem mu to v tom stínu zhruba na místo srdce, tak zhruba si pamatuju 10 cm pod to srdce. Mm-hmm. Viděl jsem jenom stín, jo, to je hrozně těžké o tom mluvit. Viděl jsem černou siluetu, kde nebylo nic ostrýho, neberu to okno bylo pro mě ostřelovače velký, na to, abych se trefil, to ano, ale abych se trefil přes ty terénní některé možnosti, jak tam byla ta tráva, větvičky a to, tak jsem mu to teda položil pod srdce a vystřelil jsem. Jak jsem vystřelil, tak jsme ho drželi teda zbytkem nábojů v ostřelovačce. My jsme nevěděli teda, jak přesně to tam dopadlo, ale... Viděl jsem třeba, že rozhodil ruce, nebo v tom viděl jsem, toho... Viděl jsem teda po mém výstřelu, jak okamžitě rozhodil ruce, to si budu pamatovat do konce života, jo. A padá pomaličku jakoby dolů, jo? Tak jsem si, v té chvíli jsem si říkal, ano, má jí, dostal jí, ale přeci jenom jsme tam ještě vystřelili tady ty náboje. No, když se tady tohle stalo, tak to trvalo celý rozhovor vlastně mezi mnou, ostřelovačem a těma vystřelama, to byla opravdu asi všechno minuta, i když v té chvíli to připadá strašně, strašně dlouhý. Ten čas utíká potom jinak v takovéhle akci. A když jsme teda dostříleli, tak po nějakém tichu se rozlehla ještě dávka ze samopalu a mysleli jsme si, že jsme teda úkol nesplnili. V zápětí, ale ve vysílačce se ozval teda hlas velitele, že teda akce skončena, pachatel zneškodněn a že nám teda gratuluje k ukončení akce. My jsme se teda vrátili ostřelovači už normálně po té cestě chatě, viděli jsme, jak tam všichni pobíhají, hemžení, objímání lidí. Psycholog přišel hned ke mně, jako k člověku, který teda střílel přímo zase na člověka a vím, že mi dával otázku, jak se cítím, co svědomí, co výčitky. Jasně, nějaký výčitky a tak. A jak, tak se mě ptal, no a v té chvíli, když se mě vlastně ptal, tak akorát nesli pachatele vedle mě. A on byl raněný nebo mrtvý? On byl zraněný, že? On měl to ještě, já to potom dopovím, on měl štěstí v té chvíli taky zase. On zaprvé byl zelený, jak naše maskáče, takhle jsem člověka neviděl. A jak jsem vystřelil, tak v té chvíli on chtěl sejít tím vlezem dolů. To znamená, jak se o tom se ohnul, tak ten střel mu skutečně, jak kam se mu posadil, pod to srdce, tak šel. Ale jak se ohnul, tak mu to vyrylo brázdu asi 30-40 cm přes celý záda i páteř. A takže o to neprošlo skrz něj, ale vlastně mu to vyrylo brázdu přes ty záda tady tuhle, jo, těch 30-40 cm. Přiznám se, že takhle zeleného člověka jsem neviděl nikdy od té doby. A hlavně, co mě zaujalo, snad to nezní morbidně, ale když jsem viděl tu páteř jeho, jak ho nesli kolem mě, tak tam byla ta páteř, ty obratle i vidět a ty vlásečnice, jako co tam všechno bylo a on ten člověk nějak moc nekrvácel ani. Aha. Jo? No tak já jsem jenom tomu psychologovi řekl, i když ho nesli kolem mě, že dobrý, že nic nepotřebuju, že prostě, jo, že to je moje práce a
a že tak to skončilo a i když přiznám se, ano, ten adrenalin v tom člověku no. pracuje. Člověk jen to zamává, že jo, přece. Nemůžu říct, že bych, určitě jsem se neklepal, to ne, ale takový to zrušení, taková ta, já bych to přirovnal asi, když člověk, protože jsem hodně i běhal, závodil, a když člověk dosáhne nějakého úspěchu, tak to v něm vyvolá takovou tu euforii, pocitu, jako jo, tak to určitě v tom člověku je, že zaprvé, že to skončilo, tak dobře, že to skončilo a jo, co si ještě pamatuju, tak hrozná únava. Jak je člověk v tom napětí, snaží se být jakoby dobrý a všechno, tak se to ostatní potlačuje a jak to skončí, tak vím, že přišla ohromná únava, protože na to si vzpomínám, že jsme byli pozváni po skončení akce do místního zemědělského družstva. Hrozně teda všichni špinaví, unavení, šťastní, ale tam, taky to snad už můžu říct, tam nám dali pohoštění jídlo a pití, i když na to moc člověk chuť neměl, ale bylo tam víno, tak já jsem si vypil, opravdu jsem vypil jednu skleničku vína, to jestli bylo deci a půl nebo dvě deci, a mělo to ohromně velký účinek, ten alkohol v té chvíli na mě. To je zajímavý. Jo, že ten adrenalin jak pracoval a to, že vím, že když jsme se potom přepravovali vrtulníkem zpátky, tak jsem si lehl rozepnutých maskáčích na naší výstroj a usnul jsem, prostě jak jsem byl opravdu unavený, no a kolegové mě vyfotili v tom vrtulníku a pak tu fotku dávali na nástěnku, na útvaru k dobru, že jsem jako byl ožralý, jako jo, ale nebyla to pravda, já jsem byl opravdu z toho všeho hrozně unavený a jak to na člověka dolehne a pak se to všechno uvolní v tom člověku, ten organismus prostě reaguje tak, jak reaguje. Takže opilý jsem určitě nebyl po deci a půl vína, ale organismus reagoval tak, jak reagoval. To v roce 84 vám bylo 23 let, že? Asi ne, zhruba. Ne, 8, moment, jo, vlastně ano, 84 mě bylo, ano, 24 skoro. 24 let. Konalo se potom nějaké soudní přelíčení, projevil třeba pachatel nějakou, říká se tomu, účinnou lítost nad tím činem, nebo naopak došlo k výhrůžkám z jeho strany? Takhle, než vlastně jsme odjížděli z té chatky, ještě před skončením, než jsme šli ještě na to družstvo, tak doktor říkal, že ten člověk buď do 2 hodin zemře, anebo bude invalidní důchodce. Aha. A on to teda přežil, invalidní důchodce nebyl, my jsme se sešli, předtím teda ještě jsme dělali i rekonstrukci s pachatelem na místě činu, on to přežil, normálně se pohyboval, k dobru ve vězení dával, že ho oblíhalo, já nevím, 60-70 policistů a že on se jim bránil, jo, a že jaký on tam byl hrdina, aby teda v tom vězení nějakým způsobem obstál. No a takže došlo nejenom k rekonstrukci s pachatelem, ale i došlo k soudnímu líčení a tenkrát to nebylo. A vy jste, pardon, že vás přerušuji, vy jste se účastnil také té rekonstrukce, že? Ano, ano, ano. A on tam figuroval též, ten pachatel, při té rekonstrukci, jak se choval, nebo jaké bylo jeho chování? Tam on, já teď nevím, jestli to bylo u toho soudu, nebo u té rekonstrukce, ale vím, že on věděl, kdo střelil, takže se mnou mluvil z očí do očí na půl metru a tak jen tak mezi řečí, aby to jako moc lidí neslyšelo, respektive abych to slyšel jenom já, tak jako mě vyhrožoval, že až ho pustěj, tak že si mě najde, že si najde moji rodinu, jo. A že se mi jako pomstí. Jo, tak, ano, jo, vyhrožoval fyzickou likvidací a já se přiznám, že nějak jsem to ani nějak nebral v patrnost, nebo jsem to nevnímal, nevím, jestli to bylo z toho důvodu, on teda nedostal moc, on dostal jenom 8 let, ale nevím, jestli to bylo z toho důvodu, že jsi byl na Slovensku, nebo že já procházel jsem takovým výcvikem, že jsem to jako nebral, že ten strach byl trošku otupěl, nevím, ale nějak jsem to moc, jo, občas to proběhne myšlenkama, když dozvěděl jsem se samozřejmě, měl jsem děti, tak se dozvěděl, když byl potom propuštěný, ale nic se nedělo, nebyly ani nějaký, jakoby, že bych byl hlídaný, že by mi něco hrozilo, tak jo, i tady k tomu došlo, že ten měsíc, teda že ten pachatel vyhrožoval moji fyzickou likvidaci, nejenom teda mě, ale i mých blízkých, jako tak. A vlastně, abych řekl happy end tady toho případu, tak 3 měsíce potom soudu jsme dostali pozvání, asi 4 lidi jsme byli pozváni na vlastně na Slovensko, na svatbu těch 2 rukojmí, Igora a Ivety, a dost dlouho jsme si ještě psali. Je pravda, že mě docela mrzí, že potom se to přestalo, jak přišly ty hektické léta a jak se to všechno změnilo, tak člověk měl myšlenky na něco jiného a starosti.
Ale docela by mě zajímalo, jestli ty dva jsou ještě spolu, jak žijí a co dělají. Tak třeba nás na Slovensku uslyší, protože mezi Slováky máme početnou základnu posluchačů Svobodného vysílače CS, tak třeba nám někdo z nich napíše. To se nebo... přiznám, že by mě to potěšilo, a jestli je mezi posluchači třeba Igor nebo Iveta, tak je tímto pozdravuju a snad se mají dobře. A nebo někdo, kdo je zná třeba například. A nebo kdo je zná. Fajn, vy jste se zmínil o těch vypjatých letech, která následovala od roku 1989. Vy jste byl členem, jak jsme zmínili, speciální jednotky, která měla mimo jiné na starosti ochranu zahraničních vládních představitelů, ale o tom si popovídáme příště, protože už se navršil, naplnil náš čas, kdy jsme rozebrali, co obnáší práce odstřelovače, kdy jsme si popovídali o tom příběhu, který vás v podstatě poznamenal na celý život. Vy jste posledním člověkem, který musel vystřelit na člověka v České republice, proto nebo v Československu tehdejším ještě, abyste zachránil rukojmí. Naším hostem byl Petr Šikýř, bývalý elitní policejní ostřelovač, který působil v útvaru rychlého nasazení, takzvané jednotce Urna. A my si příště tady popovídáme třeba, jak probíhají různé akce kolem ochrany vládních činitelů, ať ze zahraničí, jak probíhá ochrana třeba i ve spolupráci se švýcarskými gardami bývalého papeže Jana Pavla II. A tak podobně. Já vám moc děkuju, Petře, za vaše úžasné strhující poutavé vyprávění. Věřím, že se to všem velmi líbilo a budu se těšit na příště, až budeme v našem rozhovoru pokračovat u nás na Svobodném vysílači. Tak já jsem rád, že pokud to někoho upoutalo a někdo si něco z toho vzal, tak samozřejmě jsem rád. A jsem rád, že jsem dostal tenhle prostor ve Svobodném vysílači, protože se zde člověk na tomto rádiu může dozvědět spoustu zajímavých lidí od spoustu zajímavých o spoustu zajímavých věcí a nejenom z prostředí, si myslím, ostřelovackého, ale z prostředí vůbec celospolečenského. Takže ještě jednou moc děkuju a třeba se příště ještě tady jednou uslyšíme. Určitě, já jenom připomenu, že tuším 6. září, ale nepamatuju si přesný datum, jsem tu měl jako hosta Lojzu Poláka, který pracuje na Donbasu jako odstřelovač právě na donbaském letišti a dostává různé úkoly právě v gardě v rámci Donbasu, takže ostřelovače jsme tady měli ještě jednoho. Takže zdravím kolegu na Donbase, zdravím vlastně všechny ostřelovače, protože práce ostřelovače opravdu je velmi záslužná, protože je to duše celé skupiny a kolikrát na něm opravdu závisí i život těch členů. To jsou slova bývalého elitního policejního ostřelovače Petra Šikýře. Já ještě jednou děkuju. A tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na stránce svobodný-vysílač.cz ve formátu MP3 z našeho archivu pod studiem Tapin Radio i ostatní další pořady, ale můžete si nás také vyhledat na kanále YouTube, odkud nás můžete i třeba nejenom poslouchat, ale i sdílet na sociálních sítích. To by bylo pro dnešek vše. Já vám děkuji. Loučí se od mikrofonu Vítek, který vám přeje příjemný poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště i naslyšenou. Hezký večer.